čusky, fusky, takže já jsem Ilí, to už určitě víte. A toto video vlastně bude jako kdyby hodiny tance, nebo když prostě nevíte cvik a chcete ho dát do svého tance, tak se můžete inspirovat mýma cvikama. Těch dílů bych chtěla udělat víc a třeba bych ty cviky na sebe chtěla navazovat a udělat z toho tanec. Teďka udělám tak 3, 4 osmičky a můžeme jít na to. Tak, začali bychom tím, že bychom levou nohu tak dali přes pravou, dozadu vlastně, natáhli ruce, ale dát je do kříže a udělat letadlo a tu pravou nohu dát vedle levé. Pak byste si tak nakročili a udělali byste to samé, akorát na druhou stranu. Takže pravou nohou dozadu, ruky dát překříženě tak a tak. Pak byste udělali takový kruh, jako kdybyste naprali a přisunete se a otočíte. Tak a jdeme si to zkusit jednou a teďka bych počítala 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže ještě jednou a půjdeme na další osmičku. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No a otočit. Takže další osmička by byla, že byste vlastně rukou jakože nabrali a pravou nohu vykročili a skočili a to samý s levou nohou. Takže uděláte vlastně 1, 2, 3, 4. Jo? Takže nabrat, pak vlastně ty ruky uděláte s tím toto, jako kdybyste se umývali od shora. Uděláte vlastně ty ruky dozadu a tak. Vlastně, jo, tak. Takže tuto osmičku si zkusíme a pak bychom navázali na tu první. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A teďka navážeme na první, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. A poslední osmička by vlastně, no možná ještě bude jiná, vlastně takhle naberete, hodíte a otočíte a pošlete pusinku. Takže hodíte ruku a nohou vlastně pravou nohou, levou rukou děláte toto, pak jen hodíte bokem a rukou, tak, obtočíte kolem hlavy a pošlete pusinku. Tak, toto si ještě taky zkusíme a pak navážeme všechny 3. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tu ruku, když tak tam tak udějte. Já si jen tím pomáhám, ale nemusí tam být. Takže jdeme celý. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A pak ještě byste k tomu vlastně mohli udělat takový výkop, že jednu nohu byste pokrčili a tu druhou prostě vyhodili. Výkop. Roztáhli byste nohy, vlastně pravou do boku a rukama byste udělali toto. Takže 1, 2, 3 a nazpátek a na druhou stranu a nazpátek a zakroutit. Jo? Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. Teďka si to sjedeme celý naposledy a to pak bude konec videa. Takže 3, 4 a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To se mi špatně počítá, takže se nedivte. 1, 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já mám totiž blbou paměť, takže 1, 2, 3. Jo, kroucení, to se nedí. Já mám výpadky paměti, takže ještě jednou a teď už doufám výpadek paměti mít nebudu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Puce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. Čauky, jo. A ještě bych vám chtěla ukázat úplně boží věc, co mi moje BFF udělala. Takovýho mimoň, dívejte. Já jsem mimoň a chci pačku. To je od Natálky. Tak a to by byl konec videa. Čauky.